Tak a my předáváme tyto předškoláčci velkým školákům. Děkuji.
Michalková, Natálie Millerová a Karolina Kubrová si pro vás připravili skladbu s názvem Dva roky prázdno a rozvíjejí se poupátko. Thank you.
Tiary Cimurmana, Afrika a ne Češi mezi lidožravci. Milé dámy, milí pánové, vážení páni mecenaši, naší výpravy do Nitra černého světadílu v této slavnostní chvíli, kdy se zde na Letenské pláni loučíme s naší oštěl, chtěl bych vám poděkovat za cenné české výrobky, které nám budou platidlem ve směrem obchodu z divochy. A děkuji našemu mecenaši, který celou expedici financuje a který se dokonce rozhodl sdílet s námi vlasti i strasti naší cesty. Je to velký nižší Čech, šlechtic baron Ludwig Uvalský fond Uvaly u Prahy. Já nemiluji velké řeči, moje řeč bude protělá. Já hládám na tuhle Alantýru peníze, poněvadž já nemám hluboko do trezoru. My teď vyletíme do pověcí a celý svět bude zaskoukat, co zase jednou Češi provedli. Proč lidi doma, když můžeme do roku. Nazdar. Děkuji panu baronovi von Uvaly u Prahy. Duchovním pastýřem naší výpravy je bratr Cyril Metoděj. Otec. Promiňte, otec Cyril Metoděj. Ale bratr také. Bratr Cyril a otec Metoděj. Jestli dovolíte, pane žávo, řeknu to sám. Bratr, otec Cyril Metoděj. Tak jo, prosím. Ale co to je příznivý? A co víte nepříznivý? Ale pak přijde chvíle prozření a my zjistíme, jestli ten příznivý vítr, který se nám dal příznivý, byl vlastně nepříznivý. Děkuji bratru otci Cyrilovi za jeho slova. Ale ještě s jednou věcí bych se vám rád svěřil. Všichni, kteří jsme na palubě tohoto vzdušného korábu, nemáme jistotu, že se z této plavby vrátíme. Je to však jeden člověk, který má jistotu, že se z této plavby nevrátí. Dívám se okolo sebe a nikde ho nevidím. Jak by ho také mohl vidět, když jsem to já sám. Zůstanu mezi mouřeními jako misionář. Když už tato plavba stojí tak na křesťanské peníze, ať má alespoň křesťanský cíl. Děkuji, bratru, otci Cyrilovi. Tak 12. válec. Větrem chlazený a sporem šťouchaný. Takže válců máme dost, čili kdyby rynky chcou, tak to prakticky nepoznáme, protože to může běžet na 11 válců. No, a kdyby kiksli dva, tak to taky nepoznáme, protože to běží na 10 válců. Ale může se stát, že kiksnou i 3 a může se stát, že kiksnou i 4. A tak dále, bohoušku. Uvolníte lana a zvolíte vše vstupovolovecké kam? Nahoru! Kam? Nahoru! Kam? Nahoru! Podívej, doktore Žábo, jak jsou ty lidé byli malistí. Takhle nějak nás vidí Bůh. Ano, to naše národní muzeum je tak malé, až mám strach, že se do něho všechny trofeje, které z Afriky převezeme, nevejdou. Je něco mezi nebem a zemí. Co člověk pouhým rozumem není jisto pojmou. To jsem ti chtěl říct, bratře, otče, ty nejsi briefinguji ty. Čili, pokud bude briefing, ty mlč. Přátel, stručně neboli briefly, myslí se oceme mezi lidožravci. Jak se k ním chovat? Především je třeba zjistit, kterou denní dobu je zažovat oblika. Být nám myslí výhradně po jídle, nikdy nalačno. A taky si dávat pozor na jazyk. Zasadně se vyhýbat těm hloupým úsobím, jako například říč, je to někdo pečený, vařený. Nebo před nima řeči by se to zprávěli. To by byl pěkný šumec, co? Jistě, všechny řeči je mohou jenom rozdrážit. Hezká česká fráze je taky, stojíš jako zařezaný. Pane, pane, mě to zlehčuje, ta takováhle řeči už stále řadu cestovatelů život. No prosím, Turecko. Jedině jedna příležitost k misijní práci. Kde mám Bibli? Ano. Turci, zahojte Korán, čtěte Bibli, je obrázková. Já to hlíku, dej mi píku, já tě píchnu do píku. Jak se řekne dobrý den? Vata paňumba. Vata paňumba. Vata paňumba. Ano, správně. A jak se řekne s Bohem? Tak Bohu oni mají hodně. Neříkají s Bohem, ale s Bohama. A to se řekne Aša modla. Aša modla! Ano, i výslovnost má to dobře. No a po pozdravu, oni budou chtít vědecky, mají jedna cedla. Jak se řekne, toto je náš náčelník. Jí oh kondom. Cedole, jak se řekne, když tě nezabijete, dám vám dary. Jo, pane doktore, podměňovací věty, to oni vůbec nemají. Oni to vyjádří souřadnými větami. Pa Cyrile, bratře, otče, blbče, řekni, že když mě nepodřízám, dostanu dary. No asi nejstručnější by se to dalo vyjádřit, nepodřízneš bohatne. Už to vyjádři. New Kerma Albachra. Alkabaj, alkabaj. Ukažte, ukažte, ti ukázej dary. Ale, když mi nám pomůžete, dáme vám se píky. Hulanu do loký kury. Estrela. Ua bofara. Ua jakondo. Poradí se s náčelníkem.
dom. Říkají, že přinesli náčelníka. Bacha tabu. Jejich náčelník se jmenuje Líná huba. O, kondom papula má zdrak. Ale nerad to slyší. Ale neříkají mu Líná huba, ale holé neštěstí. Tak já jim řeknu, že náš náčelník se jmenuje doktor Žába, ne? Kondom Žeman Klák. Řekni holým neštěstí, že takovou zlouhavou zobotnou přes tlumočníka, abychom tady strávili roky. Zeptej se jich, jestli se nechtějí naučit česky. Tak se do toho dej, cedle. My se zatím jdeme smočit do nebu. Jde pánové. Tak, my ti je probereme vyňatá slova pobe. Opakujte po mně. Meldo Vlábora. Bí, bíti, babika, to byla bík. Bí, bíti, babika, to byla bík. Tak co je to žarce, jak se daleko s výukou češtěli? Ahoj, kluci. Vy dobře umyli mýdlem hmyz? Myšle, myšli, to myšl? Teda, pomohu dolů. Nemůjte česky jako... Jako když biče mrzká. To se Cyril vycajknoval. Mimochodem, kde je? Cyril odešel. A kdy se vrátí? Cyril není. No to si říkal, že není. Ale kde je? Cyril není. On byl dobrý. Moc dobrý učitel. Ježíš, oni ho snad snědli. Naučil česky nebo potřeba už. No jo, fakt ho sežrali. Byla velká přestávka. Tak jste si hrali kvačině, co? Ondře, chovejte se tu slušně, nezlobte, já jdu na loď. Ahoj, no to mi slovo kámen ze srdce. No počkejte, já bych jim nevěřil. Kam šel na ten lov? Do lovišť. Jo, to myslí do věčných lovišť. Kvěd, já to vyšetřím, kanibalové. Kde jsou ty loviště? V lese. Kterým lese? V hlubokým lese. Znáš to stu? Znáš nebo neznáš? Znám. Křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les, tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. No dobře, dobře, který všichni to je? Tam nebo ta? Tam. Ptáci laně chodí pít pod javorový kmen. Ti ptáci za nebílého, ty laně noci jen. Majnko, ukáže mi někdo, kam odešel váš učitel? Češtiny, když skončila hodina. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest, i nebesa i studánka jsou plné zlatých hvězd. Josef vás oslárek. Podívejte, to je co? Díky bohu, Cyril, ty jsi nás veleká. Jak se ti stalo srpou? Nic, jen ji opatrně držím, aby mi nespadl. A kdo jako? Vidíte ho? No. Já teda nic nevidím. Já taky ne. Ano, ano, to je právě na něm to úžasné. Chameleon. A všechno, co po vás zbude? Pozor, pozor. Zbude? Zbude si necháme. Ano, správně. Prosím tě, jaký pak správně? Klunicky myslím, víš? Klunicky. To je holý neštěstí, doktore. Já nevím, jak vás mohl ten váš Livingston milovat jako vlastní děti. Vlastní děti! To musel mít doma teda pěkný zpratky. Cyrile, takhle se s ním máš důmluví, ne? My se zase jdeme spočít Denilu a pěstí obratit křesťanskou víru. Pojďte, pánové. Probereme desatero boží přikázání. První přikázání. Jednoho Boha věřit budeš. A on jde do žravci, jak vám jde katechismus. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. A jak se tím město narodil, Cyrile? Dobře, podívejte. Kde se narodil Ježíšek? Na země. A co uděláme? Půjde spolu do Betléma, rudlaj, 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 rudlaj. Dobře, kolik máme přikázání? 11. Já jsem jim tam jedno přidal. Jak mi 11. přikázání? 10 čerech blížného svého. Výborně, Cyrila. Raději byl. Naživu, no to ne. No to jo. To nepřipadá v úvahu. A co takhle nějakou básničku a k lepšímu? Josef Václav Sládek, domové, domové. Ano, domové, ta je krásná. To je pravda, je to zároveň takové rozloučení s domové. Domové, domové, drahý a jediný. Nejdražší, nejsladší na světě končiny. Jinde jsou krásnější, jinde jsou šťastnější, ale ty nás jsi mi milejší. Josef Václav Sládek. No vidíte, z básníky jste celý pryč. Umíte s námi básník Josef Václav Sládek. Byl, tak byste ho sežrali. Tak to teda ne. Básníka Josefa Václava Sládka bychom nesežrali. To bychom na nosítkách nosili. Já jsem chtěl, aby jel Josef Václav Sládek s námi. Říkal jsem mu, Pepíku, nechceš si taky odpadnout od hodiny?
a on povídal, že bývá, ale ne mezi lidožravce. Říkal, že stačí, že si obejou školní děti do huby. Počkejte, vy říkáte básníku Josefu Václavu Sálkovi Pepiku? No jo, to je můj kamarád. Kecáš. Nekecám, ten je u nás kůvalek pečenej vařen. Ten je kůvalek prostě. Tak ty jsi ho viděl živýho? Jak vypadá? Počkej na Černíku, to bude byl problém. Jestli chceš na Černíku, když se chovala toho sladka. Thank you.
nevešlo nakonec lepší mrtvola v podpolubí, než kdyby se tomu potápěla. Proboha, nemluvte o potápění lodi. Nevidíte, kolik je kolem žraloků? Ano, je tu spousta těch krvelačních vestí, které se živí českými učitelkami. Já jsem česká učitelka. No, tak právě proto je jich tu tolik. Neuvěřitelné, jak vás ty bestie vyčení tady. Soudružku, paní. Jsem slečno. Tedy slečno. Nebojte, loď se nepotápí a i kdyby se potápěla, já vás ukrátím. Já pletu sítě s krásným ránem, když slunce mlhu proráží, tolik být ti kapitánem lodi, která tě odváží. A jako Fráňa Šrámek, chtěl bych tě potkat u splavu, a když nebudu kapitánem, tak za tou lodí poplavu. Učitelka s mladíkem to kajutě. Neviděl jsem ho dobře, ale myslím, že je to soudruh L. Až takhle politická mrtvola je. Vy mě považujete za politickou mrtvolu? Proboha, on je živý! Já se věřím. Poděkud mě znepokojuje, že se tenhle člověk považuje na palubu. A teď si vás dovolím seznámit s několika... detaily. Tak například jsem si dovolil změnit tu svoji. A kam plujeme? Plujeme do Leningradu a tahle loď se jmenuje Aurora. Myslím, že by pro nás bylo lepší, kdyby se jmenovala Titanic. Mám pocit, že jsem těm žralokům poněkud křivdil. Jsou to milá a inteligentní zvířátka. Proto se vrhnu přes pol. A vy, hladníku, si běžte lehnout na rány místo do popalovy. Nakonec každé to popalovy si vždy nějaká ta mrkola. Na ty peníze prostě nikdo nedá. No, no.
Anna, která měla 40 let moc. Malá? No to byla velká strana, to byla velká strana. Komu zvoní Hanna? Komunistická strana. No jo. Máš za pět. No jo, komunistická, já jsem kráma. Stane se jim Ondřej Mejvald.
Dívek, sportovkyně roku, za stejné období se stala Michaela Marcinová. Thank you.
Takže na prvním místě, no já si musím přečíst, se umístilo družstvo, které vedl Lukáš Lokvenc.